Aha. A vypustit umyvadlo. Jo. My máme takový čudlík, který to náš krám, co vypustí vodu. Jo. Co mi řekl ten Tomáš? Že vypadáš jako kráva. To neřek. Řekl. Jo. Tak, já jsem to slyšela, že vypadáš jako kráva. Nech toho kam. Říkám těm. To kakalo. Dobrý. Jo? Láďo, víš, co řekl Tomáš o Velče? Jo, já jsem to slyšel. Že vypadá jako kráva. Jo. Tobě to takhle chutná? Mhm.